ta prestidice trošku větší vrstva na tom dřevě. Tady ty dřeva stejně byly přesně úplně jako v rovině. Já si musím uhnout takhle trošku z boku z kamery, protože tady hledám to místečko na tu ideální rovinu. Tady jsou právě ty kousičky a to mi ta víčka trochu zvedá, tu formu. A takže to musím najít, takhle hledám mimo. Nedá se si zrovna čistý papír, aby nebyl politej. To mám o kousek dál. Takže to musím tam dosunout tomu, aby to bylo na ideální, úplně ideální. Tohle to chce právě vyžaduje ideální rovinu. Takže takhle. Už tu byla paní za mnou, že je to snídaně. Takže to musím takhle odbublinkovat rychle a